V neděli 28. října jsme si připomněli 100 let výročí vzniku samostatného Československa. Takzvaný osmičkový rok ale není spojen pouze s těmito oslavami. K významným milníkům naší historie patří rovněž události z let 1938, 1948 či 1968. Ke každé republice, tedy i k té naší, patří neodmyslitelně státní symboly, přičemž jedním z těch nejdůležitějších je státní vlajka. A o vzniku té československé přednášel v kinosále Mostecké knihovny přední český vexilolog, inženýr Aleš Brožek. Já budu začínat otázkou, budu se ptat účastníků, jestli si myslí, že 8. října 1918 zavolala naše vlajka. Někteří se domnívají, že už tehdy byla ta taková vlajka, ale není to pravda. Musel se čekat rok a půl, než se v komisi projednali všechny náležby návrhy, a než se i dokázalo přesvědčit vlastně poslance, aby hlasovali pro takovou vlajku. Teď dokonce hovoříme o kolektivní práci, o třech autorech, protože začal s ním Jaroslav Kurza. Byl to jeho návrh, aby tam dal klín, modrý klín, ale kdyby nebyl třeba inženýr Valšík, to byl námořník, který viděl takové vlajky na vodě, na mořích, kdyby ten nedokázal přesvědčit poslance, že je to dobré řešení, tak bychom se si k takové vlajce nedostali, ovšem kurza navrhoval klín jenom do třetiny a na naší státní vlajce je do poloviny, protože esteticky je to mnohem hodnější, vlajka pak vypadá mnohem líbivěji a o to se zase zasloužil výtvarník František Kysela. Takže hovoříme o autorech třech. Kyselovi, Kurzovi a Valšíkovi. Nejstarší dnes užívané státní vlajky sahají svými kořeny až do středověku. Například rakouská, anglická či dánská vlajka pocházejí již ze 13. století a právě ta dánská je téměř 800 letou tradicí zřejmě nejstarší setrvale užívanou státní vlajkou světa. Česká vlajka je sice podstatně mladší, ale historii má rovněž zajímavou a je považována za jednu z nejhezčích. Už ten modrý klín byl v té době něco neobvyklého. Sice nebyli jsme první, třeba na vlajce Kuby nebo na vlajce Filipín se ta vlajka taky dala vidět, ale když se na vexelujících kongrese hovoří o hezké státní vlajce, která splňuje hodně kritérií. Jedním z kritérií je třeba, že by vlajka měla být jednoduchá, že by ji měl dokázat i malé dítě namalovat. Tak tato kritérium naše vlajka splňuje a patří mezi ty nejhezčí. Mezi státní symboly České republiky patří mimo jiné vlajka prezidenta republiky, dříve známá jako standarda. Víceméně vychází se z toho vzoru rakousko-uherského, kdy standarda císařská byla také, že obsahovala státní znak a byla lemována takovým tím plaménky, takže i u nás takhle se postupovalo a dávat se tam po každé státní znak, ale ten na rozdíl od vlajky se po každé měnil není možné vlastně používat znak Československa, protože tam by se objevil znak Slovenska, takže se to upravilo tak, takže současný náš český znak obsahuje dvakrát znak Čechy, Čech, jednou moravský znak a jeden sleský znak. Dále mezi státními symboly České republiky najdeme velký a malý státní znak, státní barvy, takzvanou trikolóru, státní pečeť a státní hymnu.